Proti Ženevě. Já bych řekl to první jméno, ale to bych asi neřekl úplně správně. Servet, je to správně? Servete. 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 Jako korvete. Jdu se rádi dvou. Každý kobru bosou nohou. Ty jsi bývalá kobra, teď jsi zpívat takovej. Já sletíš. Jsem hodný. Ty vole, není to není ještě. Dobrý den. Čau. Čau. Zdár. Ty jdeš vlastně teď, víš? Já vím, jestli hraju, ale budu běhat. Beříku. Doufám, že mě nevystřídej, až ty začneš hrát. Aby jsme si dali spolu. Jdu za tebou. A to je jeden ze snad do Tesla. Jo. Ty. Že jsi mi zapomněl popřát. Gratuluju. A teď má týka přípravu na ne, já jsem si zapomněl tu vestičku. Nekecej. A já nevím, kde jsi má. Co je psaný, to je dárý bol. Ale pro mě to je jedno. Jedno volně hraje. To je teďka první tým rozcvičení, zápas. Máte to v těch skupinách, nebudu to opakovat. Je velmi jenom kluci, kteří jsou na oba dva zápasy. Zasáhnete potom do obou zápasů. Večer, regé. Díky odstoupení, zase jsme to pouštěli po tom větí. Jo, to znamená... Vždycky je běhací taktika, vždycky. Toasty? Až po zápase. To veliký, co? To je taky 4 věže, 5. To doufám, že to budou útočníci. Snad tady je zápas nebo? Jo. My máme zase malý a šikovný. Uvidíme, jestli vyhraje jako síla nebo mršnost. Já. Tak jako koukáš na mě. Já řeknu, ať se zvěděl, že se s ním budeš hádat. Já? Jak kdyby, já, tyvo, já jsem se, copak já jsem se nikdy s ním hádal. No. Oni se hádají se mnou. No. Tak doufám, že se s tím hádat. Na povrchu kluské, uvnitř vláčné, jak to bylo? Nevím, jsou to noky prostě. Noky, no. Krytva, mluvíme. Krytva, je? Jdeme, pojď. Musíme to hned kupovat. Osky, jdeme, pojď. Jdeme. Pojď. Sančku. Já jdu mávat, ale neručím za sebe. Přesně jebe, říku, ty běž a tě pověru, se švěhej. Dobře, dobře, ustavuj, ustavuj! Počkej! A toto je, když to je, Normálně držme balón, pojďme vole, jako by si je připravit a oni vůbec nechodí s námi. Ten vlasáč je takový taky. Jako. Já vím, když to má tenhle a hrně asi u toho, tak vlastně jdeš takhle a jdeš jako trošku takhle a čekáte spíš jako jo. Myslím od branky, když to je jo, tam zaleze Ibra, toho standu jsou furt dva. Ale když to čopneš tomu Evemu, tak prostě on to tady vyklepne Ibrovi těm prostě provimu těm hráčům, jo. Když to je do těla, tak tam jako mi to ne, tam to vyklepnu pod sebe. No, jo. Klidně. Jinak je to dobrý. Jo, točíme balón, mluvíme na sebe. Dobrý. Jdeme, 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 to už je pořád stejný, jo, nedostaneme go. Tu, hej, hej! Ještě jeden, ještě jeden mezi váma. Vypít to!
Jako vy to, jako ta myšlenka je dobrá, ale už jste unavený a tak si na tu situaci počkejte, ať běhají oni chvíli bez balonu. Vidí, to je těžký. Vez tam do ště! Pojď Oli. Skvěle. Ne, to je offside. No tak zůstaň tam, no. Tak jdi na podhrot. Jdi na podhrot. Jdi na podhrot. Jsi tady zpátky, vole. Eriku. Hlavně na mě nekřičte, jo, klid. Já jenom tě budu chválit. Já tě budu chválit. Tě nasypu. Co? Jsem se, hele, kluci jsem se načil. Čau, už je tam! Ty rozhodčí se díme, vole. Ale čelo, no! Pojď, pojď, čelo! Čelo! Pak si ještě! Půjdeš! Nenesej zpátek, pojď! Nalez, nalez! Jelo! Max! Agus, Agus, Agus! Na to ať celá baba! Vysáš na to, vy! Mám mu ho dát nebo ne? Ne, nedávám. Spadně z pistol. Já mu ho dám. Chceš šuky, super. Já tam mám vstaní. No, ale ruka, proč jsem nehrál? Jsem single. Zeď! Trošku se trápí. Zeď, no. Nebo, ty vole. Můžeš rád, když tam hraje on. Bravo, kámo, to bylo pro píči česnotka. Ty, ale ty by si byl celé sestry nezastavit. Kámo, ale vlastně to ještě, ne, to by si špekuloval, piče. Dobře se zakončil všetko. Skoro střelec, ty vole. Ty vole, akorát tam mohl ještě, ale... Šmigy, dobře. Dobře, perfektní přijáka. Děkuju, děkuju. Mašin. Dobře, kámo, dobře, super. To byla mašina. Děkuju, good luck. Děkuju, děkuju, good luck. Lidži! Máme hotovo, máme hotovo! Jdeš do... Co? No? Já se přijdu podívat na tebe. To je příjemný, tak to už to mít za sebou. Když vidíš, jak tam jdou zhoukaný. Asi už tam nepůjdeš, ne? Podívej se zvany. Asi jo. Já budem pokon... Dobře, Maty, dobře, Maty. Oko! Juras, Juras, pojď sem. A on ti musí posunout. Kámo, normálně běžel, když to je na druhé straně, tak on musí přece už jít tím stopem. Víš, ty musíš štíhat na tenhle balon, co šel, tak bys měl. Ty jsi mašina. Tak Juda. Tak prostě když vám asi nevypadala někam. Nesmysl věci. Dobře.